Že by vyšel Atlas Havelkův. Ne, ale... No a teď jste dělali reklamu už, jo? Cože? Že jsem dělal i reklamu. No vidíte, no. Jak jste slyšel dobře. Je to tak? A teď zase už něco točíte a budete točit, že jako herec, myslím? No, o prázdninách trošku taky, no. A nemáte z toho trauma, když pracujete jako herec, že vás režíruje někdo, kdo má úplně jiný režijní pojetí, než jaký je vám jaksi vlastní? No, jako trauma ne, ale pravda je, že to jako není úplně snadný. Není to, že jo? No. Ale vy máte, musím říct, mě jako sympatický pojetí z toho, co jsem tak koukal. Vy jste dělali jednu inscenaci, kde seděli herci zády, že jo? Jo. Publiku, jo. To se mi líbí. No. Celý představení? Vlastně jo, no. Celý představení zády. To je odvážný. A to taneční představení, to je zase, že taky stojí sice čelem k lidem, ale jsou přimontovaný k podlaze a nehnou se. A je to taneční představení. Takže... Počkejte, oni jsou přidělaný k podlaze, no. Takže se nemůžou jako hnout. Nemůžou dělat krok, no. A hraje hudba. Chvilkama taky, no. Chvilkama. A prosím vás, a proč je to charakterizovaný jako taneční? To je to zvláštní, no. Jo. Ale vlastně byste v tom klidně mohl být taky, jako ono to není. No to věřím, jako při nějaké cikovance, že bych jako mohl. No je to taneční, protože to dostalo tu českou taneční platformu, no. Já jako... vím, ale... To je pozoruhodný, ale na druhou stranu mě se to líbí, ale třetí věc je, co mě zaujalo a proto mám ohromný pochopení, když jsem se dočet, že rád pozorujete diváka. Chcete se napít? No. Já mám tady pití speciální. Tam to nepíte. To je ze sedmičky, jo? Ne, to nechte těm dalším. Jo. Ale že rád pozorujete diváky. Děkuju. To je pravda, no. No to já chápu, to já taky mám rád. Teda v divadle, když nehraju, tak se rád dívám škvírou. Jak reagujou. No. A co dělají? A tak to jste viděl asi už spícího diváka taky, že jo? Určitě. Já taky viděl, no. Taky. A ještě když se mlátí o tu manželku většinou a ona je taková zhnusená, že on je nekulturní, že jo? A kolik jste viděl nejvíc spících? To by bylo zajímavé. Jako lidi? Jako při jednom představení, no. Nevím, tak bylo jich tam. Několik, to bylo ale náročné intelektuální představení, docela dlouhý a ty jednoduchý odpadly poměrně brzo, takže jich bylo 3, 4. A vy? Já měl 2 řady jednou, no. 2 řady? 2 řady, no. A jako za sebou nebo odděleně? Ne, za sebou, no. A oni tam byli jenom ty 2 řady. Jo, takhle. A spali celý? Spali, no, ale ono to trošku bylo na tom postavený, že vlastně mají spát. Že mají spát, no, jo. No to je pak třeba se stišit na jevišti. No, to aby je člověk to nerušil, bylo, no, jo. No. Ne, ale to já moc rád. A co jste vypozoroval? Vypozoroval jste něco tak, když se díváte na ty diváky? Já mám totiž své poznatky určitý. To bych s váma rád konfrontoval. Jo. No. A tak, no, jako vypozoroval, no, vlastně... Já ty představení hlavně dělám jako podle toho, jak ty diváci reagují, no a i to tak potom pořád upravuju a ty jako divácké reakce jsou pro mě stěžejní, no. No ale tak... mě i baví, když jako vidím, že jim to není po vůli někdy, jako no, to. Jasně. To se mně zdá důležitý na divadle. Odcházej, no, to máme. Teď odcházel z dechovky pán a křičel, že je to placený Němcema a středem, no. Že... Ne, tak to by měli s Nahněličkem, nám tak 2 řady odešly po pauze. Jo. A jednou na nás vykřikli trochu hygieny, prosím. Z první řady, tak jsme šli hned k němu a chrchlali jsme na něj. Ale to patří k divadlu. Ale já třeba jsem si všiml, zásadní rozdíl jsou muži a ženy, nezdá se vám? Jo, ve vnímání jako divadla. No divadle, to jste si nevšiml? Tak to jsem si nevšiml. Tak když to začne něčím, co vypadá, že to bude hodně blbý, to představení, tak první, kdo se vytřeštěně otočí, je chlap na manželku. Jako, na co jsi mě to vytáhla? Jo. A já jsem šťastný, já ho pozoruju, říkám si, teď seš v brindě. A ona kouká před sebe, protože ona je to blbý, ona ho opravdu asi vytáhla, ona kouká dál a dělá, že se to chytne. A on má ten vyzývavý pohled, 240 korun a tenhle idiot. Ale to já mám rád. Takže ona musí dělat, že tomu třeba nerozumí, že jo? Ne, ona dělá, jako že jako ona ví, že to bude dobrý, nebo ta... No neotočí se na něj vůbec? Ne. Většinou ne, no to dejte si to. Ona se nemůže na něj otočit, on by udělal, co je, a ona se tam ještě vyruší a to, ale ona dělá pevnou většinou a ten chlap má některý má vyčítavé a některý má agresivní. Jo? A nebo znuděnej, ne? Ale tak celkově divadlo patří ženám.
Jo. Ty chlapi jsou tam z donucení a z velké části, protože žena řekne, že chce taky kulturu. A pak chodí doktoři a takový určitý profese chodí trošku, ale jinak chlapi jako takový, já myslím, že divadlo dělají proto, a když se seznamují s ženama, že jo. To děláme nějaký úplně jiný divadlo, já myslím. Jo. No. A jak se na to jmenuje, já to posuzuju podle toho, jak... No, nevím. My jsme hráli třeba jednou Hamleta 3 hodiny a když skončila, rozsvítilo se, tak všichni dělali takhle, ty chlapi. Protože ty už hodinu spali tvrdě. A byli jak mimina. No, já moc nedělám ty texty a ty klasické jako činoherní věci, kde by herci hráli vlastně, tak tam chodí asi úplně jiný publikum. Ani moc nevím, že tam by tam manželka někdy vytáhla manžela. No, tak vy děláte takový trošku jiný, to je pravda. No, ale tak zase nemáte možná tak zajímavý poznatky s tím publikem, ne? To je pravda. No a prosím vás, jako takovýhle mladý režisér, to vždycky je svádivý, že jo, protože co si budem povídat, jsme vlastně kolegové, ale jsou tam ty herečky a znáte to, některý jsou kariérní takový založením. Setkal jste se s tím už? To, na co narážíte, myslím úplně ne, já dělám v takových souborech, kde ty lidi jsou spíš ale furt, nehrajte, že jste z jiný země koule. Tohle tady hrát nebudem, že jsme každý z jiný planety a... Že bych chtěl nějaký kariérní postup, jako to ne. Ale ona za to ani nemůže, ona podvědomě, když vidí režiséra, tak najednou má pocit, že... Jo, takhle, tak to možná jo. To je. To trošku jo, že to je takový podvědomí, ale to je takový děje se to. A jaký máte v takové situaci podvědomí vy? No, tak je to někdy náročnější. Náročnější, jo? No, člověk musí být takový silnej a... Jo, takhle. A já nevím, v jaké oblasti teď mluvíte. jako silnej, jako fyzicky, myslíte? No, těma tvůrčíma silama. Tvůrčíma silama, jo. Aha. A jako tvůrčíma silama dosáhnout čeho teda? Jako věnovat se hlavně tomu divadlu. Tomu divadlu, aha. To znamená, že... Přebít ty rušivý vlivy, prostě. Ty rušivý vlivy, čili kdyby vás třeba objala, tak vy začnete recitovat, nebo... No, tak to přijmu a dáme pauzu. Dáte, jo, tak to zase tak avantgardní nejste v tomhle teda. Ne, v tom zákulisí ne. To ne. No ale vy jste měl vždycky takovýhle ambice dělat to divadlo trošku jinak, což opakuju, je mi sympatický. No to ne, to úplně jako tam není ambice dělat to jinak, ne. Ale nějak jako... Po svým, no. Přirozeně jak je to daný, ale ne, že bych přemýšlel, že... No jako... ale vy přitom už učíte dneska, že? Takhle mladý. No je to tak, taky s tou úplně nemám dobrý pocit, ale je to tak. No. Vy jste takový zvláštní, vy se tváříte, že na vás spadá to štěstí a noze tomu zabrání. Je to no, tak, ale nejsem z toho úplně to, no tak to přijmu, ale jako... Už nevím co. No ne, jako to tak přišlo taky, no, přišlo to jako nabídka, já jsem to jako o tom přemýšlel, jestli to lze na jednou výst ročník na 4 roky a říkal jsem si, že jsem na té škole já vystudoval a že by to vlastně bylo zajímavé tam teďka jako dávat to, co mě vadilo, tak zkoušet změnit. No a pak přišla i ta nabídka na vedení katedry, který jsem taky zvažoval, vlastně moc nechtěl, ale... Přijal jste to? Jo. A... Napište takovou brožuru, život znuděného šťastlivce. Prostě to na mě padá, já to tak přijímám, no ale... Ne, já už to i odpinkávávám. No a z toho teďka bychom chtěli udělat představení tady Farše. A co jste tam ale dělali ty 3 neděle, prosím vás? A takhle, byli jste tam jenom muži nebo muži ženy? To muselo být 50/50. Muselo? No. Aha, no. Proč? To je takový pravidla těch vědeckých misí, co tam byly před námi, že to musí být jako genderově vyvážený. Jo, a vy jste to brali jako vědeckou misi teda? My jsme tam byli nahlášeni jako vědecká mise, no, ale my jsme tam natáčeli film vlastně, v těch skafandrech. Jo. No a takže jste tam byli takhle 50/50, 3 neděle, no a co jste tam teda jako vystudovali? Zjistili jsme, že musíme předělat ty skafandry trochu. A jo, že se v nich blbě dejchá, jste si udělali díry tuškama. No, kolega Tomina si opravdu udělal, protože potřeboval tak moc kouřit, že si udělal tady... Jsi udělal 2 díry, na natahování a vyfukování. A ten byl spokojený, pak zjistil, že to jde teda taky otevřít. To jsou taky helmy ruskýho typu, velmi dobrý. A ten skafandr, jak ho popisujete, to vypadá celý, že to je ruský. No. No a tak jsme tam byli takhle 3 kluci, 3 holky, byl tam komandér, byl tam jako velitel, který už se jednou té mise zúčastnil a potom tam byl ještě štáb, 6 lidí. A ten velitel to byl Čech?
To byl Čech, který pracuje pro NASA. Ale... Jo, ten on pracuje pro NASA. No. Toho bych sem taky doporučil. To já teda taky bych rád tady rád viděl. A pořád tam je? Jak dlouho? Ne, ten už odjel, on učí na univerzitě někde na Floridě. Ne, myslím, jestli je u NASA pořád ještě. U NASA externě on pro ně dělá, on je architekt jako kosmických budov. Budov, aha. No dobře, a vy jste tam teda takhle byli 3 neděle a teďko byste chtěli reflexi na ten pobyt jako... No, teď jsme vlastně, původně jsme mysleli, že tam načerpáme nějaký materiál, třeba něco naskoušíme, ale protože se tam natáčelo, tak na to nebyl čas, ale nějak zhodnotit to bychom chtěli v nějakém představení tady, kde použijeme ty skafandry, aby se ještě využili. Aspoň trošku. Jo, čili vám jde o to využít ty skafandry do úplného roztrhání těla. Byly docela drahý a, jo. No, třeba, a vypadají opravdu dobře. A vy jste tam říkáte, že se tam točili film a jaký? Takový nezávislej o partičce, co jede na Mars, no. No jak to děláte, že jste radostný? Počkejte, dneska bych se ptal, já k vám rád přijdu, ale dneska bych to ještě dodělal a pak si dáme tu vaší verzi. No ne, ale tak vy jste na to neodpověděl. Vy prostě nevíte, kolik hodin potřebujete k tomu, abyste se cítili tak zhruba vyspali. No tak třeba 4 mi stačí, to je dobrý. Mám stačí 4 hodiny. No tak to mě nebude stačit ani vestu. Ani vestu nebo vestu? No vestu letech. Vestu letech, jo. No, 4 hodiny? To už asi jo, vestu. No tak, hele, já bych to tady tak neprobíral. No, ale 4 hodiny je málo. Jasně, tak jako, jo, někdy jo, a tak záleží taky, co má člověk za období, tak někdy to jde líp, jako někdy takový divočejší období, tak prostě je to jako no, divočejší myslíte, jako když se od někud pozdě vrátíte a musíte někam brzo jít, no tak to je něco jiného, ale no, to myslím, že není to, co se má počítat toho standardu. No, ale jako není to, já jako na to mám čas, jako to třeba ještě ležím díl, ale jako už to není hluboký spánek, že to tělo nějak regeneruje rychleji, prostě. No, teď jako je hit, že si to můžete měřit, jak kvalitně spíte a tak. No, děláte si to? Moc ne, já se tím právě nerad vůbec zabývám tím spánkem, o tom nerad mluvím. A... Vy nerad mluvíte o spánku? No, a o nespánku a vlastně to tady teďka děláme, že jo. Takže... No tak děláme to, ale tak jako nezávazně, jenom aby jsme s váma nějak nezabředli do nějakých bolavých oblastí. A vy tam máte nějaký trauma teda s tím spánkem? Ne. Ne. Ne, tam je nějaký zakopaný pes, že? Ne. Já si vezmu ty prášky. Ne, už ne. Dobrý. No ne, ale už jste to měl už jako mladší, jo? Úplně ne. Úplně ne? Úplně ne, ale pamatuju si, tady mám mámu, že jo, sejdu, že jsem občas jako... Dobrý večer. Občas jsem nerad jezdil na tábory, že si pamatuju jako z dětství, že jsem neměl rád, když usnu dřív ten kluk jako v tom stanu třeba. No to já taky nemám rád. Že jo? No ale mě ruší při usínání tím, jak chrápe. Jo, no. Tak a nebo tím, jak odfrkává, že jo? Jo. A kdo? No ten soused. Jo. No. Jako já to nemám rád ani doma, když usne kdokoliv dřív než já. No to jsem myslel, že to je kdo teda? To je manželka, ne? Třeba, no. Jo. Podle toho, kam si lehnu, může to být její syn. Jo. No, tak já to taky nemám rád, protože ani ne, že jako odfrku, ale že už prostě spí. No. Není o čem mluvit, že jo? No. Teda můžete, no, ale to taková samomluva. No a tak já si čtu, co děláte vy? Já si taky hodně čtu, no. Hodně čtu, nebo koukám na něco, nebo si něco zapisuju. Jako když spíte v posteli, tak ležíte, jak si zapisujete něco, zatímco vaše partnerka spí a vy si píšete? Taky někdy, no. No. A čtení už mě moc nebaví, takže už moc zase tolik nečtu. Já jsem to přečet hodně. No ne, tak se pořád číst tak nedá, ale tak člověk se má zabavit nějak, aby se odreagoval a nemyslel na to, že chce usnout, že jo? To znáte. No. To moc nejde, protože právě já třeba vím, že čtu hodně proto, abych usnul, že jo. Jo, vy při tom čtení myslíte na to, že čtete jenom proto, abyste usnul. Jasně. A to vám taky řekne každý psycholog, to tak je, se vytvoří ta smyčka, že jo. Jo, to já nevím. To je přesně to, o čem jsem nechtěl mluvit vlastně. Jo, tak to jsem rád, že jsme se k tomu konečně dostali. Ale, no ne, ale já usnu teda po 20 řádkcích. Jo, no. Já tak po knize, no. Vy po knize? Já dokud čtu, tak ani neusím, mě to prostě baví. Aha, no to někdo má. No. Někoho to tak baví, že ho to probírá. No. Ne, to ne. Já mám výhodu, mě vystačí jedna knížka na celý život. A teď mi teda řekněte, která to je. Nevím, já jsem to zaspal. No ale na druhou stranu, určitou dobu jste žil ve Spojených státech, takže jste tak jeden z těch, kdo je schopný to asi trošku srovnat, aspoň trošku, takovej váš sociologický dojem z české společnosti, tak samozřejmě po komunismu, že jo, a s tou americkou, co byste tak řekl takový hlavní, ale taky ono se to mění, že jo, ale v roce 1993 to bylo jinak než dneska, ne? Bylo a mění se to stále. Já si myslím, že ty stereotypy do určité míry platí a neplatí, jak co se týče toho naivního Američana.
tak co se týče toho Čecha, který prostě má ještě tu kapku té závisti a těch negativních vlastností z té minulosti. Ta minulost je tady ještě hodně cítit. Cítit. Ale ta nová generace, myslím, že ta je velice nadějná. Jo. No ale vy jste se i tady angažoval politicky taky brzo, jak je ve vaší rodině zvykem. To je genetická deformace. To je genetická deformace. Koukal jsem, že jste dokonce byl jaksi v angažmá i, dá se říct, naplno u věcí veřejných. Po těch jste zase pak odešel. Ano. Co se tam přihodilo? No tam se přihodilo to, že postupně jsem se dozvěděl, co jste se dozvěděli všichni a nešlo to dál. Ale ten projekt jako takovej oslovil nejenom mě, ale myslím si pár skutečně dobrých lidí, 11% občanů tomu dali hlas a byl jsem tehdy stínovým ministrem zdravotnictví, tak jsem mohl vlastně projednávat vládní program pro zdravotnictví a pár věcí jsem tam prostě do toho šoupil a byla to úžasná zkušenost, i ty věci, které nedopadnou dobře, a já si myslím, že to dopadlo velmi dobře, že jsem se nestal žádným ministrem, protože nevím, co bych tam dělal. Jinak než bych asi každýho vyhodil a začal bych úplně znovu. No ale prosím vás, potom se je hrozně náročný dělat jaksi lékařskou praxi, tyhle ty aktivity, pak máte ještě nějaký nadace, přítomnost. Já nevím, co všechno, jak to zvládáte. Já mám kolem sebe asi podobně jako vy, poněvadž teď jsem je potkal úžasný asistentky a výborný lidi. Bez nich bych to nezvládl. Vůbec ne. No ale musíte jich mít víc teda, ne? Mám jich asi 20. Ano. To máte o hodně víc než já. U nás by se dělal znalecký posudek. Znalecký posudek by dělal někdo známý. Ten by napsal, že prezident, to, že má v ruce hračky, neznamená, že si chce hrát, ale že to je symbol, který jeho mírovýho přístupu k dětem a že je to třeba vnímat jinak a že je zdrav a máme znalecký posudek jako u soudu, že jo? Snad ano, aby to nebylo jako s tou kabelkou, víte? No, já vím, no ale tak ono asi na to se těžko hledá nějaký mechanismus. Ale když vy jste si trošku ochutnal té politiky, no tak jste možná do toho nakouk víc než kdo jiný. Proč se to tak asi snadno nedaří, ne? Já si myslím, že to reflektuje společnost a ty politici přeci jenom volíme my, ano. Vychází z nás, teď už nám je nikdo nenucuje. A je pravda, když ten politik a bohužel většina z nich nemají žádné povolání nebo nic nedokázali, co by vlastně mohli přenést, oni se živí tou politikou. Za druhý, ta politika je úplně předspaná. Praha má víc než 50 radnic, dejme tomu. No. Proč? A? Jedna radnice úplně stačí, pro město 1 300 000. Londýn má jednu radnici, New York má jednu radnici. No ale tam, proto právě my máme víc radnic. Tak, ano. Jo, my nejsme New York ani Londýn. No, jsme to, Praha. A je to tady, ano. Ano. Zlatá. Ano. Zlatá. Stověžatá. Ano. Ano. Kolik má Londýn věží? Ne tolik. No, ne tak ale vy jako neurolog máte taky nějakou zkušenost s těma normálníma lidma, jak na ně dopadá za ty roky, co tady pracujete? Jestli jsou tam nějaké proměny v těch onemocněních nebo v tom, jak se projevuje v té oblasti neurologie tady těch posledních 20 let? Já si myslím, že jsou tady víc takové ty civilizační nemoce, ten stres, když oba dva rodiče pracujou. Různé vzácné symptomy se vyskytují, se kterými nikdo si neví rady, anebo začne bolest hlavy z ničeho nic. A když se udělá dobré vyšetření, tak zjistíte, že vlastně věci se rozpadávají doma, takže takovýhle ty tlaky z toho, že stoupají. A co říkáte těm technologiím, jaký ty mají dopad na člověka? Víte, co myslím, tablety, no, mobily? Teď technologie, co se týče neurologie, toho víme strašně moc a budeme toho vědět ještě víc. Takže víme, že dejme tomu společenské sítě a věci jako jsou Facebook doslova ničí mozek. Ničí mozek, pokud to člověk používá víc než 5 nebo 6 hodin denně, což nemalý počet mládeže používají. Hlavně když je to v dětství nebo v adolescenci, kde ten mozek ještě dává dohromady ty spoje, takže vlastně určité části mozku se doslova nepropojí a to sám vidíte, že ta mládež sedí v kavárně kolem stolu a vytáhnou 5 mobilů a všichni koukají ano, do mobilu. Ano, ale i vidím takhle dvojice. Takhle vypadá jejich komunikace. Přijde dvojice, oba si vytáhnou ty hračky. Ano. A jedou. A pak se najedí, napijou, zaplatí a ještě cestou domů. Ano.
takový to lidi nejsou schopni víceméně adekvátně mezi sebou komunikovat. Ne, že nechtějí, ale prostě jsou omezení a komunikují v holých větách. No, ale si to nebude jiný, ale... To je otázka, co s tím bude právě. No. Teď už začíná to kivadlo jít opačným směrem, na rozdíl od našeho bývalého ministra školství, který chtěl dát každému dítěti tablet. V Dánsku začínají třeba zakazovat počítače a mobily ve školách. Jo. S výjimkou jako cílených tříd a tak dál. Takže je to zajímavé, kde tohle to všechno skončí, ale je to pozoruhodný fenomén. No ale co vy si myslíte o našem zdravotnictví celkově? Hele, na papíře ty výsledky jsou velmi dobré na základě toho, jak málo peněz do toho dáváme a na základě toho, že tady vůbec neexistuje žádný systém. Hmm. Počínajíc s tím základem, že neexistuje definice standardní péče. Jo. My, kteří pracujeme v tom systému, nejsme šťastní, neznám mnoha lékařů, kteří jako se radují z toho systému a myslím si, že počet nespokojených pacientů taky roste. My máme obrovský práce teď v kanceláři ombudsmana pro zdraví, který jsme... Jo, jste založil, že jo? Ano, poněvadž ombudsman. Tam byla potřeba, tolik lidí si stěžovalo, takže jsme si řekli, že už s tím něco musíme udělat, tak jsme založili soukromou kanceláři a ta vyřešila už asi 450 stížností od října. Ale tady je třeba jenom založit ten základ, ten standard, to znamená, kdo má nárok na co, kde a dokdy. Tady přijdete do Plzně a máte třeba roztroušenou sklerózu a oni vám jsou na vás milí, ale řeknou, no my ten lék teď nemáme, došly nám peníze, musíte si ho najít někde jinde, anebo jděte do Prahy. Při nejlepším zvednou telefon a zeptají se někde jinde. A to není dobře. No, ale dobře, ale na druhou stranu, třeba co ty poplatky, co si o tom myslíte, jak jsme je zrušili, teď se říká, že se založí 30 korun. No, kromě toho, že jsou finančně užiteční pro ten sektor, oni jsou založeni na tom, že jsme měli největší návštěvnost pacientů, lékařů v celé Evropě. Průměr byl asi 15 nebo 16 krát za rok, že průměrný Čech navštívil lékaře. To znamená, že jestli vy jste šla jednou, tak já jsem musel jít 30krát, abyste vlastně dosáhlo to číslo. A to je otřesný. A tohle to zlepšilo. Ten systém je přetížený a ty peníze byly a jsou potřebné. A 30 korun zase nebo 60 korun zase není až tak moc. No ale oni na druhou stranu tam se pohybují v tom globálním čísle ohromný miliardy, že? Stovky miliard ve zdravotnictví, v celém. To v každé zemi, ale my jsme stále pod... trošku pod tím evropským průměrem, co se týče HDP, do zdravotnictví. Jako těch procent z hrubého domácího. Ano, ano. No, ale tak zase já musím říct, že já mám často pocit, že to ještě docela dobře funguje na to, jak o tom poslouchám a čtu v novinách, tak pak když někam přijdu, jak se mi zdá, že to ještě docela dobrý. Funguje to, poněvadž myslím si, že většina zdravotníků jsou skutečně oddaný a už to dělají skutečně kvůli tomu etosu povolání, a ne aby v tom vydělávali peníze. Ale je to systém, který je pod stresem. No a tak v Americe taky je zdravotnictví pod stresem, ne? V Americe to je nejhorší systém, který může existovat. Je tam sice špičková technika, jsou tam špičkoví lékaři, ale utrácí dvakrát tolik na zdravotnictví z HDP, co my. Mm. A mají ještě horší výsledky, co se týče všech základních kategorií, délka života třeba. My máme výborný pivo a cigarety kouříme nalevo, napravo, žijeme díl než průměrný Američan a tak dál. Takže ten systém v Americe není zdaleka dokonalý. Není zdaleka dobrý. No a bez nás, co kdybyste si mohl tak jako trošku určit, když jste chtěl, uvažujete, že se vrátíte do té politiky ještě? Ne. Ne. A kdybyste tam byl aktivní, nebo to, co byste měl za představu, že by se to mělo udělat jaksi především? Si myslím, že především by se měly udělat dvě věci, že by se měl počet politiků absolutně redukovat na každé úrovni. Měla by být přímá volba všude, kde je to možné. A měli bychom, a teď nic proti současnému prezidentovi, ale měli bychom mít prezidenta, který nás spojuje, poněvadž já si myslím, že tento národ potřebuje slyšet, že všichni žijeme pod jednou střechou a že jsme příliš malí, abychom si mezi sebou dělali velký rozdíly, tak jak to ještě doposud je. No a ještě z hlediska toho, tak vy vlastně v rámci rodinného majetku máte Topičův dům, tam je i galerie, že jo? Ano. No ale Lidové noviny už nemáte? Ne. Ty má pan Babiš? Ten má pan Babiš, ano. Co jste ještě měli? Myslím, nemyslím z hlediska majetku jako takovýho, ale přítomnost, tak tu...
No, vlastně. My jsme měli literární noviny literární a 17 noviny. Dalších publikací, některé, které přežily, ale většina z nich nepřežilo. A pak jsme měli spoustu majetku a tak dále, ale to není podstatné. Naštěstí jsme něco dostali zpátky a to stačilo, to abychom stačilo. To mohli zase rozjet. A vy teda pořád něco rozjíždíte, hodláte zase něco ještě rozjet? Ten zdravotnický ombudsman, to je taková novinka relativně, že ano, jo? Ano. A co máte v plánu ještě? Zatím nic. Teď, jo, vlastně teď jsem se pustil do pěstování vína. Do pěstování vína. Úžasné vesničce, která se jmenuje Hněvkovice, Uleče nad Sázovou. Uleče? Ano, epicentrum našeho světa. A, takže teď to zkouším a to vám můžu říct, to je napětí, když to začíná a koukáte se na to a vzbudíte se ráno, nekrmíte psa, neděláte nic, ale koukáte se, jestli bude pršet. No, jo, a vy potřebujete hlavně sluníčko, ne? Ano, no, na začátku potřebujete vodu. Vodu. Jo. No, měl jste se zeptat, jestli už někdo v Hněvkovicích někdy nějaký víno měl? Měli, je to pivní kultura tam, ale mají dobrý pivo. A když ne pivo, tak slivovici. Já tam ještě vystupuju jako lékař každou neděli, ordinuju, mám ordinaci přes ulici od hospody, tak to vidí. Jo, že oni jdou rovnou z hospody na ošetření a pak domů. Většinou to funguje tak, že mě vyzvednou v hospodě, jdeme přes ulici a pak se vrátíme. Jo. Ale je to kouzelná zkušenost, ty lidi jsou strašně milí a prostě, co je venkov, to je Česká republika, takže tam, ano, tam se to chápu, všechno děje. To znám. A ještě mi řekněte, myslíte si, že má pivo nějak, jako neurolog myslím, má pivo nějak vliv na naše mozky tady? No, když ho konzumujeme příliš moc, tak to asi jo, ano, vím, ale jako celkově ta tradice a to, že ho pijeme. Já si myslím, že máme velmi dobré pivo a když ho pijeme rozumně, takže je nám dobře, jak psychicky, tak a i neurologicky. Jo. No. A čeho bychom se tak měli vyvarovat, aby jsme si zachovali zdravý mozku v rámci těch možností? Ono je to omezený, že jo? Jak si chránit mozek? Je to trošku kýč, ale dobrý životní styl. Jako já nezakazuju nic, všechno rozumně a nepřehnat nic a užívat si. No jo, no tak to je to nejtěžší, protože tam si člověk musí určovat tu míru, jaký má určit, že jo? Do jisté míry, ano. Ano. No ne, protože já pak budu říkat, neříkal Stránský, dobrý životní styl, odevři další láhev ještě. S rukou lékaře, ano. S rukou lékaře. Ano. No ale je něco takového, co myslíte, že se vám tam v ordinaci objevuje častěji a je to přitom banální, že by to lidi nemuseli tím tak trpět? Ono to banální není, ale zase je tady počet prostě různých chemií a látek a alergií a tak dál, takže prostě ten počet těch vzácnějších nemocí anebo komplikace běžných nemocí roste. Jo. Je to, my prostě nejsme stvoření, abychom se dožili 80 nebo 90 let za prvé. A za druhý, když máme tu technologii kolem sebe a ty komíny a všechno ostatní, tak na to doplácíme. A to teďko vlastně děláte i v Česku? Nebo ten tanec? 17 let už. 17 let? No. Ale jaký to bylo přijít do Čech, takhle z Francie? Vy jste přišla poprvé ještě před rokem 90? Ne. To nebylo tolik možné pro nás. To nebylo hodně šťastné pro nás. Ale tak poprvé, když přišla jsem, to bylo v roce 91. Děkuji vám. 91 jste přišla poprvé. Ano. A jaký to bylo, když jste přišla z Francie najednou? Tak to bylo trošku jiný. Jo? Ano, to určitě. No, ne, tak já si tak myslím, že jste měli taky trošku jiný. Taky trošku jiný. No. A jaký byly vaše první dojmy takový, když jste se tady objevila? A vy jste přišla do Prahy nebo rovnou do Žďáru? Nebo? Obojí. Obojí. Ano. A jak to na vás působilo? Říkala jste si, že tady budete žít tenkrát? To asi ne, ne? A vůbec ne, to nebylo, no, to nebylo myšlenka, ne. Tak v roce 91 to tady ještě bylo dost taksi spustlý, ne? Takový. No a tak, no, znala jsem tu rodinu. Tradici? Tak tu rodinu tradici určitě, tak mohla jsem taky se setkat s lidmi, ale pořád ve Francii, kteří pohazili z Čech. Ale tak myslet, že tady budu žít jeden den, tak to bylo úplně nemožný, ne? Ne, nemožný, ale tak měla jsem svůj život a to šlo takhle a myslet, že budu úplně měnit svůj život a co to způsobilo, že vlastně žijete tady?
Tak musím říct, že to je tanec, který je hodně zajímavý, protože když proházíte z nějaká kultura, i když není velká rozdíl mezi francouzská a česká kultura, ale když žijete někam jinam, můžete konfrontovat ty různé kultury a je to nesmírně zajímavý. Protože zaprvé víte více o vaše osobní kultura, víte víc, odkud porazíte. A zároveň je to možný taky jiný druh komunikace i s lidmi, i obecně jiný přístup k životě. I když tak ty rozdíly jsou malé šanci, ale tak je to pořád, na každý krok je to zajímavý. Čeho jste si začala vážit na Francii od té doby, co jste tady? Aha, jakým směrem? No ne, a tak tady je něco určitě lepšího než ve Francii, něco lepšího zase ve Francii než tady, ne? No, přesně tak, ano. No. A co teda, jak to tak je? Aha. Co se vám zdá lepší tady a co lepší ve Francii? Tak tady, co se mi moc líbí, že je to možné dělat hodně věcí. Ano. My tady můžeme dělat, kdo chceme, co chceme, což je zároveň ta největší nevýhoda. Ne. Tak, je to spíš, že tady, když chcete si investovat do nějaký směr, to se dá lepší než ve Francii, protože tak hlavně teďka, když mluvím o současný tanec, který je, co miluji a co dělám co nejvíce, všechno je otevřený, protože není tolik tradice. Ve Francii je taková tradice, že dělat něco novýho ve Francii je těžší. Těžší? Jo. Mnohem těžší, ano. A v tanci asi zvlášť, ne? Tak v tanci, když tak věnujete něco, který je úplně současného, v roce 90 například to nebylo takový trend u vás v České republice, tak protože to nebylo možné. Nezáleželo na tom, na talent lidé, ale na možnosti, tak ten celý rozvoj. Ale ve Francii to má tolik tradice, že dělat něco nového je pořád tlak. Je to mnohem zajímavější a zároveň to jsou taky ty různé směry nápadů a druh tvořivosti, které jsou zajímavé a které nemají znova, úplně stejně jako ve Francii, ten tlak z tradice. Tak něco se může rodit možná i líp tady.